Thank you.
Karel, výborně, krásně před tím. Ještě hraj, kdy máme? Je to, výborně. Vybyla dál. Ještě na hraní. Jo. Tak je to první. A co by tu byli? Jste z
skoro stratil, že? Daří, ja? Ja to tak zúmer ešte rúbim. Stalo sa mi nejak. Zajte ho, zraní. Ani rád. Thank you.
Tak.